Dobrý den, mé jméno je Adam Petr Skokan a rád bych vám představil svoji semestrální práci s předmětu multimediální a grafické aplikace. Jako historický artefakt jsem si vybral benátskou masku. Díky tomu, jak tyto masky bývají pestře zdobené, bylo poměrně těžké najít nějakou, kterou bych byl schopen zpracovat, ale nakonec se mi to podařilo. Tu můžete vidět zde. Začneme bitmapou první fotomontáži jsem vyřízl sebe a masku a zasadil nás do prostředí. Potom jsem přidal stín a upravil stíny i v prostředí. V druhé fotomontáži jsem použil ještě masku vyřízlou a tak jsem vyřízl pouze jinou fotku sama sebe. Přidal jsem druhou kopii masky, téměř průhlednou, tak, aby vypadala, že je v pohybu stejně jako já. Poté jsem jenom upravil barvy na mě a masce a přidal trochu červeného světla, to které září z pozadí hradu. Nakonec jsem jenom dodal text. A nyní přejdeme na vektorizaci. Z těch nejvíc bolela vektorizace překryvem. Bylo velmi obtížné sestavit tvary masky pouze z geometrických obrazců a také jsem s tímto výsledkem nejméně spokojen. Za to si myslím, že vektorizace obtahem se poměrně povedla. A jako poslední přichází 3D model. Ten jsem dělal v Blenderu a práce na modelu mě poměrně bavila. Zdobení masky mi dalo možnost využít spoustu nástrojů, ale ty raději popisovat nebudu. Bylo by to na dlouho. A teď už víte téměř vše o mé semestrální práci. Děkuji vám za pozornost a naschledanou.